Ahoj dámy a pánové, bratři a sestry, slečny a dívky, vítám vás u, to koukáte co, Fear 2 Project Origin, je to takové zatěžovací video, takový testovací video, opravdu hodně testovací, chci opravdu vyždímat z té mojí holky, co nejvíc to jde, takže tohle bude jen tak na zkoušku, pokud se vám to samozřejmě bude líbit a pokud se mi něco neschoří nebo nespálí nebo nevybouchne, tak s tom můžu pokračovat, samozřejmě. Fear 2, nemusím vám asi nějak moc představovat. Hra od studia Monolith, pokud se nepletu. Jednička, dvojka, od toho samého studia, velice kvalitní, velice dobrá, velice strašidelná hra ve své době. Když jsem byl malinkatej Honzík, tak jsem se toho opravdu bál. No, každopádně, nebudu to zdržovat, dám novou hru. Protože to kecání je poměrně zbytečný, bych řekl. Lehká, normální, těžká, dáme normální, tahle ta hra není nějak obtížná, takže myslím, že to je o pohodě. Cože? No asi jo, děkuju. Tak uvidím, jestli se mi, jak dlouho mi to tady pojede teda. Jestli se mi něco spálí nebo něco takového, což je velice pravděpodobné. Protože jsem... Zatím můj vrchol byl Return to Castle Wolfenstein. Ukládání, nevypínej počítač. No, výborně, hlavně mi nevybouchni, prosím tě. Warner Brothers, Interactive Entertainment Presents. Ježišmarja, toto je tak strašidelné, to začíná pěkně strašidelně, co? No, abych byl upřímnej, tak... jak už jsem řekl, když jsem byl prděla mrňavej. Tak jsem se jedničky jako bál docela dost, když to bylo tehdy nový, to mi bylo kolik, tak... Ježišmarja, kolik mi to bylo? 15, 14, tak toho jsem se jako trošku bál. Ale teďkon prostě... Ta dvojka... Je, ahoj, slečno, kam... Kam to jdete? Vy jste měla medvídka, jo? Jú, to je hezký. Vypadá to tady jak... Jak v nějaké... Jak v nějaký náměstí ruský, čověče. No. Je. Yeah. Zase vy, slečno, kam to jdete? Kam to jdete, kam to jdete? Ano tak. No tak. Nechte toho. Já musím vidět, holka, jinak nikam nedojdu, jinak tě nebudu moc sledovat. Když mě takhle budeš zaslepovat, tak tě neuvidím, no. Ježišmarja, no. Tak co, skočíme do té díry? Hupsneme do té díry, to vypadá velice zlověstně. Jako já bych tam teda neskákal, bůh ví, co se tam skrývá za svinstvo, to vypadá jako díra do nějaký... Do nějaký jamy pekelný, že? Je, to bylo kouzlo. Je to už hodně dlouho, co jsem tuhle tu hru hrál teda, abych se přiznal. Je... Ono to hraje. Teď na mě vybafla ta holka. Hele. Moment. Proč neslyším vůbec, co povídají ty slečny a ta slečna a ty borci. Momentíček, já si to teda přenastavím. To je hodně divný teda, proč neslyším. Nastavení zvuků. Hudba, efekty, dialogy. No, šišmarja. What the hell? To je tak potichu, co si děláš trandu, ne? Omlouvám se. Ty vole. Tak tady to zní man, vole, řve to tady a ve hře to není vůbec slyšet skoro, to je fakt dobrý teda. Ach jo, dobře no. Tak jo, teď je toto v pohodě. Samozřejmě, ty brďo. Ty vypadáš jak Stan. Lenin. OK. Vypadá to, že nás je tady mnogo. Nás mnogo. Stokesová. Co pěkná slečna. Pěkná roštěnka, takže tady máme hasicí přístroj, kdyby náhodou tady začalo něco hořet, pravděpodobně.
gonna do is send a nasty text message. She's not the problem. CENTCOM thinks Armacam's board of directors are trying to cover their tracks. Ajajaj. Zase nějaký to rozmazání. Jinak bych možná mohl říct něco k příběhu. Dvojka, Project Origin se odehrává vlastně ve stejné době, jako se odehrává jednička, pokud mě paměť nešálí, takže hrajeme pochopitelně za někoho jiného. Teď jako přesně už si nepamatuju jeho jméno. Ale měli bychom přibližně být asi v té době, co se odehrává jednička, krát na jiném místě, no, takže... Jsme tady už jenom s Jankovským. Pane Jankovský. Jo, ty vole, jsou nám vidět nohy, je nám vidět celý tělo, což je super. Tak, go, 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 go. Tak, vítejte ve hře. Tak, právě se nám to uložilo. Vidíte, že grafika hry je velice pokročilá. Rok 2009. I na tu dobu ta hra vypadá jako fakt luxusně, si myslím. Opravdu si s tou hrou vyhráli, moc se mi to líbí. Ta grafika opravdu fakt špička, si myslím. Jo jo, shit, shit, shit. Jo jo, otevřít to asi nepůjde, co? Aha, dobrá. Ježiš, ty jsi chytrej. Nejsi ty náhodou voják? Nejsi ty náhodou voják? Kdo by to byl řek, že budeme muset najít jiný místo, ty vole. No, dobře. OK. Takže půjdu si ovládání shiftem tady. Takhle shiftem, bouchání zbraní, space skákání, naprostá klasika, Ečko akce, Cčko skrčení, OK, OK. Jo, dobře. Jo, jo, jo. Jo, jo, budeš muset šlapat, hochu. No nevím, tak již mora, tak... Chceš vyšplhat snad nějak nahoru nebo co? Jako... Polaně, vole, nebo... Chceš, aby ti Alma tady hodila lano? No počkej, jo, tady jsou nějaký dveře, aha, pardon. Jsem si nevšiml. Dobrý den. F jako František je baterka, aha. Vynikající, dobře. Jako já jsem se týhletý hry nikdy nějak výrazně nebál, ahoj Griffinet. Ale spousta lidí říká, že dvojka je strašidelnější než jednička. Jako, chápu. No vlastně moc nechápu, protože není strašidelná, jo, kdyby byla strašidelná, tak to řeknu. Jednička se mi teda zdála mnohem strašidelnější, ale to je možná tím, že jsem byl mladý a hele, tady zase někdo rozdal limonádu. Oh. Ahoj. On se utopil v limožce. To je zajímavý. Fuck that. Vykrvácelo. Aha, já myslel, že to tady rozlil malinovku. Jo jo. Jo jo, drsnej negr. Ten tomu velí. Co pak? Yeah. Fuck. No jo no, holce to zase podělalo nějak. Kdyby tady netol, mi tady před očima se nerozmlžil obraz, tak bych ho určitě zachránil ještě. No. Není vůbec fér, tyjo. Jak můžu vzít takovýho vojáka, který furt má problémy s viděním, tyjo. Který má strašně, tyjo, který má tak 10 dioptrií, tyjo. No. Voják s poruchou zraku, tyjo. Fakt dobrý. Ach jo. Vím, že asi milu nesmysly, ale jak tohle to chcete komentovat, no. Jo, jo, moc hezky, ale jo, ty jsi hezká, ty jsi hezká. Nechceš zastavit ten výtah, nechceš ho zastavit. Ukaž. Ale ona mě odstrchuje, ona má nějakou gumovou, au, zase. Kup si brejle, kam. Bang, bang, bang.
Si poradíš sama, holka. Dobrý den. Zemřete, pane voják, nebo co jste zač? Krása. Jo, takže dobrá. Vypadá to na první přestřelku a docela masitou. Jo, vidím na balkóně, dobře, už není žádný na balkóně, už je mrtvej na zemi. Ty jo, jak si převrh ten stůl, to bylo fakt drsný, to bylo mastný. OK. Jako by si zabíjel, prosím tě, no tak. Umři. Děkuju. A je to. Dík, holka. To kvůli tobě. Já jsem na ní udělal dojem, co myslíte? Udělal jsem na ní dojem. Jo. Ty mě chceš opustit. A já se tam bojím. To nemůžeš udělat. Kam jdeš? Kam jdeš? Lásko. No tak. Holka. Brouku. Puso. Dobře. OK. Tak jdu bez tebe, no. Tun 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 tun. To byl nějaký deník. Je, hele. Henry Proper. Vyčistíme tím tu louži, tu špínu. No. Ne, teď už nevyčistíme nic. On mi zapadl pod toho člověka, který je politej marmeládou zase. No, škoda. Dobrá. Ty jo, to je výhled, panečku. Wow. Vrtulník, shit. Nestřílet po mně, nestřílet. Nestřílet. OK. Přebereme zbroj. Protože budeme jak terminátoři, nic nás nezastaví. Protože jak víte, tak většinou ty vesty, nebo ta vesta by se měla opotřebovávat jako jednotlivě, pardon, co jsem zamotal do prčic. Ta vesta se opotřebovává jednotlivě, což znamená, že až nám odstřílej vestu, tak teprve nám začnou ubírat zdraví, což je poměrně užitečný, obzvlášť v té hře. Tak, rozstřelíme okýnko. Tady nic zajímavého, ale já mám nějaký lahváč, jo. Ty brdě nějaký. Zase nějaká marmela. Ne, to je víno, to pozná podle barvičky. Jo, to je vínečko. OK. Jen tak pro informaci, jsou 3 hodiny ráno. Ještě jsem nespal, takže kdyby náhodou jste si jako nějak říkali, tyhle ten Hontík je nějaký divný, vypadá jako nějak chcíplet, jo. Nejsi ospalý, Honziku? Tak vám říkám, že trošku jsem, ale tak co, vy, jako, no, tak jsem si, že si dám Fíra dvojku, že se budu jako strašně bát, teda, jako když takhle pozdě, když je noc a jsem tady sám, tak víte co. Ježiš, vy jste lamy, kluci, vy jste hrozný lamy, no tak. Jo, ty umřel, ano, děkuji. Jak tak ochotně umírají, tyhle, to je od nich moc hezký. Jako fakt, že jo, ty jo. Rozbijeme vázu. Ne, to byla určitě drahá váza, ty, já jsem tak zlej. Jo, zbroj. Co ty jsi tam prováděl, ty skakal, viď? Zajímavá poloha. No, jsi nějaký v křeči hochu. Dobrý, OK. No, hochocha. To jsou vázy z období Ming. Vlčí je velice drahé. Velice vzácné. Proto se mi rozstřílel, že to je jasný. Ale tady je ale bordel, panečku. Hele, tady někdo odbouchnul dveře. To bude určitě velice zajímavé. Jinak, zmínil jsem Fíra trojku. Na Fíra trojce pracovala jiný studio. Jak se oni jmenovali? Day One, nebo tak nějak se jmenovali ty týpci. A parádně se jim podařilo značku Fear úplně celou posrat, abych to tak řekl s prominutím, zhatit. Fear 3 už prostě podle mě není vůbec žádný Fear. Je to prostě Call of Fear, nebo Duty of Fear, nebo jak chcete to nazvat, prostě 90% jenom akce, tupá akce, nutno podotknout, tupá naskriptovaná akce bez jakýkoliv atmosféry prostě. Trojka už je spíš k smíchu, než abyste se jí báli, jo. Prostě absolutně
Je tady po mě někdo střílí. A já vůbec neslyším, že po mě střílej, to je hrozný, to je... Já nechápu, jak je to tady s tím zvukem teda řešený, ale... Viděli jste, že jsem ty dialogy musel zesilovat prakticky na půlku, abych je vůbec slyšel, jako jo. A teď on do mě prostě střílej. A já vůbec nic neslyším prostě, jo. Ani vlastně tu jejich střelbu neslyším, což je docela fail. Měl bych to potom nějak pořešit příští part. Určitě. Takže... Jak abych dopověděl tu myšlenku, tak ta trojka mě fakt nebavila. Ta trojka je fakt jasnej fail a... Ať si říká, co chce, kdo chce, tak trojka prostě už není Fear a kdyby ta trojka nenesla prostě ve svém názvu Fear, tak by po něm ani kočka nemňoukla. Chtěl jsem, málem jsem řekl kočka neštěkla, ale vyhnul jsem se tomu. Prostě ani štic, ani prostě nic. Prostě Fear, to není Fear prostě a jako nevím no. Prostě síla značky pomohla v tom, aby to nebyl úplný propadák, si myslím. Protože Fear 1 byl samozřejmě výborný díl, výborná hra. Hlavně výborná střílečka, jo, prostě se skvělou atmosférou. Sice teďkom, dneska už se u ní nebudete bát, pravděpodobně, teda, no, někdo z nás už se prostě bát té hry nebude, chápete mě, ne? Můžu se, ne, dobře. Dvojka už tak strašidelná není. Tyvo, pěkná hetka. Je to už takový akčnější, dejme tomu, ale furt je tam ta atmosféra, furt se to dá překousnout, furt se to dá... Wow. Samozřejmě tady velmi dobře funguje fyzika, ostatně jako v jedničce taky perfektně fungovala fyzika. A teď jsem se nějak zasekl. Mohl bych jít, děkuji. Je, šachty, hele. Šachty máme rádi. Almí si tady nejsi, to je škoda, jo. Tady na mě určitě holka někde vybafne za chvíli. No jo, hele. Bazének, kam si utekla, to byla nějaká rychlá, jo. Vidíte, že nám baterka bliká, což znamená, ano, a vodička nevypadá zrovna moc zdravě, to znamená, že se tady něco pravděpodobně děje v naší Makovici. Almička je asi někde poblíž. Almí. No tak kde jsi, já tě nevidím, halo. Pojď si hrát. Já po tobě toužím, no tak. Ty jo. Co se stane, když skočíme do vodičky? Ale mí na nás určitě bafne, jo. Je. Jú. Ale mí, co se mnou chceš provádět? To bylo jako kdyby mě chtěla. A! Pojď sem. Jo, neruš mě. Hraju si nahoněnou malou holčičkou. Jsem pedo. A to je zajímavý, že ona je vlastně dospělá v jednu chvíli. Viděli jste, že jako dospělá nám chtěla provést orální sex v bazénu. A jako malinká holčička před náma utíká. No, tyjo, teď jsem o tebe malém zakop, co blbneš, holka. Tyjo, ty jsi blbá. Jsem ti malém ublížil. Tyhle, co? Je hrozný. Kdyby jsi byla velká, tak si tě krásně takhle všimnu, můžeme si dát pusu třeba, ne? Když jsi malá, no. Ona určitě po mě strašně touží, ona po vás strašně touží, ona nás nechce zabít, ona se prostě s váma chce jenom milovat prostě, no. Chce s vámi mít děťátko, no. Hold. Prd. Kucí, tak. OK. Zase to, jo. No, ty vole, kdyby tam nebyl ten ukazatel, tak vůbec nevím, že to do mě šijet, jo, protože vůbec nic neslyším, neslyším vůbec jejich střelbu. To je fail. Ahoj. Hezky jsme mi sem nabili. Samozřejmě umělá inteligence v té jedničce, ve Fearu jedničce byla naprosto, myslím si, že velice pokroková, protože v té době opravdu to nebyli jen tupí panáci, prostě, který vám naskákali před hlaveň vaší bouchačky. Sice jich není moc, většinou jich bývá tak kolem, nevím, 6, jo, prostě. A tady vidíte nějaký takový deníček, jo, prostě tady máme různý záznamy a náš postup výcvikem a tak dále, to je podstatný podle mě. Ale, sice jich málo, ale umějí jako kooperovat, jako umějí přemýšlet. Vidíte, co to teda bylo naprostá pecka. Ve dvojce je to taky dobrý ještě, nejsou to úplně tupí hlavy. Ale v té trojce to byl taky hrozný fail, co umělou inteligencí, tam prostě nebyl vůbec problém.
aby stříleli do neprůstřelného skla prostě před váma. Haló? Holčičko? Pojď sem. Mám tady postýlku, pojď. Pojď, mám tady postýlku pro tebe, no. Pojď, tak asi lehni vedle mě, no tak. Nechceš, jo? OK. Co pak to tady máme? Hele, to je tata. To byla tata, jak jsme měli v tom autíčku. She's too dangerous. You're telling me to seal my daughter away. You knew it would come to this. We both knew. Wow. Wow. Ale co je tady? Já chci ještě jít sem. WC. Dá se spláchnout nebo něco takového? Ne. Ale vypadá aspoň čistě, to je jako plus. Teda mám plusy do té hře, že čistá vanička, hele. Uhuhu, koupeme se. OK, nebudeme se už koupat, ale vysprchovat bychom se mohli. Co? No tak, nejde, ach jo. Ale to není Duke Nukem, no, bohužel. OK, tak jdeme dovnitř, teda, no. Co nás tady čeká? Další info nechci. Děkuju. Tak. Ještě si přebiju pro jistotu. Tak. Ahoj. Don't have much time. You and your squad are the only hope of stopping Alma. O týhletý paní byla zmínka i v jedničce, ale nejsem si o tom úplně přesvědčen. Tady vidíte krásný záběr z jedničky, kdy byl. Jo, prostě viděl jsem záběr z jedničky, kdy Almu vypustil ten její otec na svobodu, vlastně. A je. Paní se nám vypařila to se, no, to je hezký. Dobře, no, tak jo. Tak jdeme nějak hledat cestu, jak se z toho skriptu ven. Pravděpodobně budeme zase následovat malou holčičku, jak jinak, že jo. No tak, puťa. Ach jo, tyjo, to je hrozná otrava. A utíká pěkně, tak jako pejsek, to je zajímavé. Lalalala. No to vím, že je znížená. Viděl jsem její přirození. Nutno říct, že velice špatně udržované, jo. Jdu správně, jo, tady je, hele, holka. Hoj. Wow. Tak, viděli jste výbuch, velice velký výbuch, pravděpodobně atomový výbuch, byl tam pěkný hříbek z prachu a kouře, tož znamená, že to byl výbuch vlastně z té jedničky, ke konci jedničky, kdy jsme vyhodili tu tajnou základnu, nebo tu tajnou laboratoř, kde nás honila Almička. Reacting to the meds. Check the dosage. This shouldn't be happening. If that doesn't work... What's going on, Dr. York? One moment. Hold the lidocaine and check his pressure. Damn it. Grab the crash cart. He could be in VFib. Charge to 200. No, make that 300. Dr. York. He's alive, but we're moving too fast. We need to... Just get it done. That did it. Stand by with that morphine. 4 megs. Where are we at, Dr. York? He's tachycardic. We need to stabilize before progressing. There's no time.
He's unstable. Progressing now would be a mistake. You're putting... Set to 300. You'll feel a little pinch. Now. Jako zažili jsme teď momentálně menší psycho, jak jste viděli. Pravděpodobně nás dávali dohromady, páni doktoři a sestry. Jako vypadá to, že jsme v pohodě, ale tohle to jsem nějak nepochopil teda, abych řekl. Pravděpodobně nás asi převezli na pooperační teda. Protože tohleto vypadá jinak než ten operační sál, kde jsme byli. Každopádně já se tady s vámi rozloučím. Doufám, že se vám to trošičku líbilo. A že ta moje ranní únava nebyla na tom moc znát, i když pravděpodobně byla. Nedá se nic dělat, nedá se svítit. Pokud se vám toto líbilo, dejte palec, dejte komentář a tak dále, tak dále. Já se budu těšit na další partik, třeba z této hry, pokud budete chtít. Jak říkám, je to opravdu jen zkušební, takže podle toho, jak se vám bude líbit, tak budu pokračovat. Jinak bych mohl dále pokračovat v Modern Warfare a v dalších jiných hrách. Pravděpodobně v Zaklínačovi ne. Ani v Mass Effectu, protože opravdu tohle to je asi maximum, co momentálně ta moje holka snese. Takže díky ještě jednou moc a mějte se hezky, třeba špatně, jak chcete. Ahoj!